Soňa Křtěnová zvládla svůj osmifinálový zápas a postoupila do čtvrtfinále pardubické juniorky. Soňo, jak jste si užila zápas? No, první set trošku nervózně, protože ještě na pardubické juniorce tak daleko jsem nikdy nedošla. A jinak jako super, líbí se mi tady a krásná atmosféra, pěkný. Na turnaji se vám daří opravdu skvěle. Vyřadila jste druhou nasazenou a teďka postup přes další nasazenou hráčku, jestli se nepletu, tak čemu to přisuzujete? No, že tady ta jakoby celkově moje takom sezóna herně i na tom dobře, takže i tím, že jsem fyzicky na tom dobře i psychicky, prostě jsem lepší teďkom a daří se mi, takže se tak. No. Jaké jsou vaše ambice tady na turnaji? No, chtěla bych se dostat do finále, pokud by to šlo. Budu dělat pro to úplně všechno, maximum. Uvidíme, no. V čem vidíte svoje největší slabiny? No, možná trošku hlava, že občas hraju takový kraviny, jako který prostě bych nemusela vůbec hrát. To asi, jinak to je jako všechno, no. Nicméně dneska v tiebreaku to vůbec nevypadalo, zvládla jste ho skvěle. Vypadalo to, jako byste měla nervy ze železa. No, jako, dá se to tak říct, ale tiebreak je taky o štěstí. Já jsem tam dala vlastně dva servisy na lineu, takže i to mi jako by pomohlo. Včera jste vlastně odehrála taky dlouhý tiebreak, ještě delší. Skončilo to 10-8. Jo, jsem velmi spokojená. Vždycky jsem jako by spíš tiebreaky prohrávala právě a tak teď se to nakonec zlomilo, takže doufám, že to tak pojede dál, že budu tak hezky vyhrávat. No, uvidíme. Soňo, díky. Taky děkuji.